A určitě doporučuji. Tak a ještě než zazní píseň, tak zmíním druhou věc, která se týká Karlovy matky. A to je místo, které já nade vše miluji a které patří k nejkrásnějším místům moravským podle mého názoru. A to je Pustiměř. Pustiměř je opravdu nádherné místo tam, kde se na Vyškovsku, abych to ještě upřesnil, kde se ty svahy Drahanské vrchoviny tak pozvolna snášejí do té, jak říkal jeden známý divadelní opilec, naše zlatá Hana. Víte, který? Bolek Polívka, tak jako, jo, tak dělal tu reklamu na tu Majku nebo něco. Ale opravdu na Hana je krásně, to bez vší ironie. A Pustiměř leží na Vyškovsku, dá se tam pohodlně, to je po D1, a pak odpočit na Dryzice, ne vždy je to pohodlné. A Pustiměř, možná si říkáte, proč tady vůbec tu Pustiměř zmiňuji, jaký je to místo na Moravě. Pustiměř je významná tím, že tam byl založen klášter panen Benediktínek a jeho fundátory nebyl nikdo jiný, než za prvé Jan Volek, za druhé Karel IV., tehdy ještě tedy markrabě Moravský, ještě nebyl ani český král, ani římský nic. A proč si vybrali toto místo, není úplně jasné. Je pravda, že Pustiměř bylo místo významné, kde už jaksi ve velmi raném středověku vedla dálková obchodní cesta. Dneska je to takové maličké městečko, nebo městys možná jenom spící, ale zalitý sluncem stále. Tehdy to bylo místo významné. Byl tam poblíž zajímavý hrad Melice, který nepřežil husitské války. A rozhodně to stojí za vidění. A co je velmi zajímavé, byl tam nejprve biskupský a pak knížecí hrad a dochovala se tam jedna veliká zvláštnost, nebo jeden veliký unikát. A to je rotunda svatého Pantaleona. Svatý Pantaleon byl lékař a popravdě řečeno z hlavy si nevybavím žádné jiné patrocinium tohoto světce u nás. Je otázkou, proč ti tehdejší fundátoři ve 12. století vybrali toho Pantaleona, to nevíme. Co ovšem víme, je to, že rotunda, ze které bohužel zbyly jenom takové základové zdi, to vám ukážu za chviličku, byla obrovská na tu dobu. Byla ta rotunda, která pojmula až 200 věřících, dokonce někteří udávají, že to snad mohl být vůbec největší sakrální prostor u nás, což by nás v takovém místě opravdu nenapadlo. Je otázkou proč, ale muselo to být místo skutečně velmi významné, když tam byla postavena takto zásadní církevní stavba. Podej mi vodu, prosím. Děkuji. No a právě v době, kdy Karel byl moravským markrabětem, tak s Janem Volkem pojali plán založit tam opatství panen Benediktínek a to opatství bylo nazváno Dětství Ježíše a blahoslavené Panny Marie a už tím názvem bylo symbolicky jaksi dáváno na vědomí to pouto syna a matky a co je důležité, že v té zakládací listině bylo výslovně stanoveno, že ty pany se mají modlit za Elišku Přemyslovnu, ale také za jiné přemyslovské předky. Takže to byl vlastně takový, když to řeknu ošklivě, obslužný klášter pro spásu duší přemyslovců a na prvním místě právě Elišky Přemyslovny, kterou, jak jsem řekl, podle mého názoru Karel hluboce miloval. No a Jan Volek dokonce to místo si zamiloval natolik, že si sám přál tam být pohřben a to se i stalo. To se i stalo, bohužel během věku ten jeho hrob se samozřejmě ztratil, ale Jan Volek tam skutečně pohřben byl. To místo je nádherné a z té rotundy svatého Pantaleona tam zbyly jenom takové kameny, protože ona byla samozřejmě za Josefa odsvěcená a byla rozebrána na stavební kámen. Ale dochovaly se tam věci jiné ještě a to je kaple svaté Anny, která prapůvodně byla s tou rotundou propojena a později si tak si oddělilo a ta kaple potom byla už barokně přestavěna, ale je tam stále a do třetice je tam taková místní dominanta, byť pravda je to nejméně hodnotná věc celé toho areálu a to je kostel svatého Benedikta, symbolicky v místě bývalého benediktinského opatství, s tím, že ovšem ten kostel, který vám za chvilku ukážu a který tam dnes je,
tak je už novodobý, je z roku 1901, protože jeho předchůdce byl už tak schátravý, že musel být stržen a byla postavena místo rekonstrukce, byla už postavena novostavba. To celé to místo prožilo mnohé peripetie, překvapivě docela slušně přežilo husitské bouře, nicméně samozřejmě došlo k velkému schudnutí toho kláštera a potom také se udává k velkým mravnostním pokleskům a vůbec takovému celkovému úpadku. Takže ten klášter potkalo něco, co já považuji za velikou hanbu, on byl zrušen. On byl zrušen, takže vlastně nezanikl jako nějakou násilnou cestou, ale v roce 1588 byl zrušen. To proboští přišlo na olomoucké jezuity a potom velkou ránu tomu zasadili Švédové, kteří tam táhli za 30leté války, tam všechno zpustošili. Nicméně to místo má velice silného genia loci a silnou duchovní tradici hlavně. Takže se tam konaly až do josefínský dob veliké poutě na svatou Anu právě k té kapli svaté Anny, ale ten v uvozovkách osvícený Josef II. To potom zatrhl všechno, všechny ty poutě a tahle ta bratrstva různá. Takže to se opět nedochovalo, nicméně pokud se to Pustíměře vypravíte, tak uvidíte, že to je opravdu místo nádherné. A já vám přečtu takovou výmluvnou ukázku, kterou jsem psal za covidu, to je důležité říct. Jinak byste možná nechápali, proč se tak rozčiluju. A já jsem Pustíměř navštívil se syny v roce 2018 v červnu a byl opravdu mimořádně nádherný den. Tu kapitolu jsme s Otomarem Dvořákem nazvali Památník Karlovy matky, což si myslím, že je výmluvné. A já jsem na úvod své části této pustkyměřské kapitoly napsal toto. Do Pustkyměře jsem zavítal jednoho nádherného červnového dne. Souběh počasí, génia loci, památek a přítomnosti mých synů, jen s nimi jsem skutečně šťastný, ve mně zanechal vzpomínku, která mi z paměti nikdy nevymizí. Jde o magické místo, jak jste už jistě vycítili z Otomarova vyprávění. Skoro jsem dětem z přilehlé základní školy záviděl, v jak nádherné lokalitě tráví školní léta. Jsem cestovatel a navštívil jsem u nás tisíce míst. Avšak málo kde jsem byl tak šťastný jako v Pustíměři. Je to o ním souběhem, který jsem popsal výše. Nebo i faktem, že celá obec je malebná a protkaná drobnými památkami. Či snad nostalgickou vzpomínkou na rok 2018, kdy jsme svobodně dýchali, cestovali, zpívali, hráli, přednášeli, besedovali, křtili a nikoho ani v nejhorším snu nenapadlo, jakou morovou ránu na nás zanedlouho sešla nejprve Čína a poté opatření politiků. Svatý Pantaleone, tobě zasvětili zdejší rotundu a muže tvé odvahy a tvých schopností bychom teď tolik potřebovali. A vidíte, dneska už covid není vůbec v módě. Každopádně já tady, a to nebudu teď číst, popisuji ještě další památky, které tam jsou. Celá ta obec, ale nejen celá ta obec, vůbec celý Olomoucký kraj, a proto ho tak miluji, je protkán drobnými sakrálními památkami, je tam ještě opravdová zbožnost. Ostatně i pan arcibiskup je z této arcidiecéze, které v jejímž čelem 30 let stál. A to všechno se tady dočtete a to uvidíte. Popisuji, jak ten areál vypadá. Dnes a jenom vám přečtu závěr té kapitoly. Nyní, když píšu tyto řádky a prohlížím fotografie z onoho nádherného červnového dne před 2,5 lety, mi na mysl přichází poslední věta jakési historické povídky, jejíž jméno i autora jsem už zapomněl. A slunce svítilo libě a utěšení. Mám pocit, že na Pustíměří nikdy nezapadá a hřeje i během adventu. Určitě se tam vypravte. Mimochodem, když tam budete tankovat u toho Vyškova, tak už to uvidíte v kopci tam. Já jsem tam byl s kapelou, s kterou hraju a vyskakoval jsem tam 2 metry vysoko. Říkaj, co děláš? Tam nepustím je. Tak věřím, že vy budete vnímavější.